Rienčanský párek s fazulou, anebo šošovice s klobásou je už léta dilema všech trampů a taky základ každý vydatný snídaně v přírodě. Zajetí krásné přírody, Běren skoro zapomněl, proč je tady. Jsem ve Vyšních Lhotách, což je malá vesnice, kousek od Raškovic, Nošovic nebo třeba v Prýdku Místku. A tohle je dům z roku 2018, který má zastavenou plochu 149 metrů čtverečních a stojí na pozemku o velikosti 1719 metrů čtverečních. To je možná lepší než spát ve stanu, ne? Tak jdem na to. Obývací pokoj je propojený s kuchyní a mám pro vás ještě tři důvody, proč se vám to nikdy neokouká. Tam je krb, který v pohodě vytopí celý dům. Tady je akvárium, které má 2000 litrů. A masivní schodiště propojuje druhou úroveň obývacího pokoje s celým podkrovím. Pokoje jsou tady tři a jak si je rozdělíte, je úplně na vás. Součástí jednoho z pokojů je taky technická místnost pro tady tohle obrovské akvárium. Pokud akvárium nechcete, můžete si z ní udělat třeba šatnu. Ale nebyla by to škoda? Aby to všechno fungovalo, je tady promyšlený systém podlahového vytápění s akumulační nádrží a napojením na teplovodní krb. Taky tady budete mít nadstandardně čistou vodu, protože je tady vrt a kvalitní technologie na údržbu čistoty vody. Kdyby vám to nestačilo, tak se v budoucnu můžete napojit na obecní vodovod, který je nedaleko. Kromě toho, že v téhle vyvýšené části toho obýváku pod námi můžete mít třeba jídelnu nebo pracovnu, tak tady za těmihle posuvnými dveřmi se vám otevře celé podkroví, kam dáte další pokoje nebo třeba dětskou hernu. Třeba u nás doma se úplně všude válí Lego. A tady se vleze klidně celý model z pražského hlavního nádraží a další stovky stavebnic. Mě to tady stejně pořád táhne ven. Obývací pokoj je propojený se zahradou a realizace terasy čeká na vás. Celá zahrada je orientovaná k lesu a na jihozápad, takže tu vaši pohodu a soukromí vám tady nikdo rušit nebude. Teda pokud u splavu nebude ječet Viktorka. Jsou tady cedule, které říkají, že v téhle části Morávky se koupat nesmíte. Ale kukačka v lese mi řekla, že tady rozhodně nestojím jako první a kde není žalobce, není soudce. Tady je prostě krásně. Přes den máte dechberoucí výhledy na Prašivou a v noci můžete koukat třeba do ohně. Doma i venku. Hned u domu je zastávka autobusu a na Uan do Frýdku Místku je to 30 minut. Autem to dáte za 15. Jsou tady potraviny, pošta i restaurace. Do školy, mateřské školky nebo k doktorovi v Raškovicích to nejsou ani 2 kilometry. To nejlepší je ale příroda všude kolem. Pokud hledáte dům, kde je dost místa pro čtyřčlennou rodinu a k tomu navíc celé podkroví, chcete novostavbu a oceníte bydlení na dosah v přírodě, není co řešit. Uvidíme se ve Vyšních Lhotách.